Firma Estwing, já to říkám, jak se to píše. Anglickou výslovnost jsem se zkoušel učit, ale to je něco strašného. Estwing, takže něco v tom smyslu. Je to jedno. Tenhle ten výrobce je celkem známý právě výrobou těch celokovových, vlastně futangových seker. To vůbec mezi výrobcema seker, těch tábornických a řemeslnických, zahradních, kempingových, si myslím, že to je jeden z těch nejvíc známých. Podobnou sekeru kdysi dělal třeba i Kabár. Už ji nedělá, když si zahrála velice slavnou úlohu ve filmu Sin City. A je sympatický to kladivo. To si vždycky dělám legraci, že to je perfektní pro tlučení do hřbetu nože, když chcete přeseknout kládu. Tak druhou stranu sekerky mlátí do toho nože. To si samozřejmě dělám legraci, protože nejsem příznivcem batoningu. A pokud někdo důrazně žádá nůž, kterým se dají sekat stromy, tak mu řeknu, ať si pořídí běžný normální nůž a k tomu právě třeba takovouhle sekerku, kterou si myslím, že když tato je celkem velká, tak trošku menší exemplář unese a poslouží mu stejně dobře jako ten nejlepší, nejpevnější nůž. Sympatický průvodce do divočiny. No, pouzdro se takhle zdá asi nešikovný, ale když je na opasku, tak si myslím, že to vytahování a vracení zpět je brnkačka.